Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho let's play za lesní elfy. Hned na úvod jsem si vzpomněl, že jsem zapomněl. Aj, na tohle. Co to vlastně dělá? Kapacita hrdiny větevnice plus 3, maximální počet hrdinů kouzlopěvců plus 3 celá frakce, OK. Dobře, to je fajn, takže budeme moct najmout víc dodanů, víc... Koho ještě větevnice? Strathotů. Strathot je větevnice, myslím, že... Ne tenhle Strathot, ten jiný Strathot. Ty jména tady jsou fakt, to je odfláknutý, to je hrozný. OK, no, já přemýšlím, že bychom ještě trošku oslabili Kavarok. Nějakým úkolem. Bohužel já nevidím na nějaký další armády. Jo, tebe, s tebou se hýbat nemůžu. No nic, tak rovnou zautočíme tady na Ulruka. Útok povede samozřejmě Durtu. On se stáhne, on ustoupí, to je jasný, to je srap. Srap je to. Ale přemýšlím, kam dát toho. Strasleta, protože to je takový pomalej šmyt. Fraxina. Tak pojď. To ví, že ustoupil Parchant. A nevidím ani kam ustoupil, to je na tom to nejhorší. Hele, jednoduše. Můžeš přepadávat ještě? Tady ustoup... What the fuck? Můžeš. Výborně. To je taková automatická bitva tohle. Asi. Že jo? Ale ne. ale ne. Dáme si boj. Durtu touží po boji. Ty kráso, takový les tady. Hotový řáholec. Dobře. Utočíme levým křídlem. Všechno povedeme levým křídlem. Otázka teda, jestli budeme útočit, jestli on nebude útočit na nás. Bestie jsou občas nevyspytatelný a člověk, když útočí na ně, tak oni útočí na něj. Zkusíme štěstí, 16 je málo. Pro naši kouzlopivkyni dodan. No tak nic. Odkaď tam přijdou posily? Dost z blbýho místa. OK. No, nevadí, my to vezmeme... Tyjo, to je ale hodně hustý les. To je tak hustý les, že se toho lekli i mý FPS a utekli. Z 60 je jenom 30. Jí vole. Ach jo. Tady se dalo nějak... Skrýt porost. Je to jsem měl za... Aha. Je to takhle. OK. Tak to jo, hele. Tak to díky za pomoc. Eternal Guard! Hele, natočíme se už jako do bojový postavení. A půjdeme takhle. Střelci. Ty sem. Hokaj? OK. Wild Riders! Ty by to mohli vzít úplně z druhé strany. Spolu s Orlíkem. Koho jsem? Jo, Cigora jsem chtěl. Orlíka na Cigora jsem chtěl poslat. Jasně. Missiles ready! Pošlete tam nějaký tomahawky. OK. Dobrý. Může bet. Zakaž Durtu. Zakážeme Durtu. A jdeme do boje. Tak co vy, Parchanti?
Cigor. Cigor jim bude celkem na prd, vzhledem k tomu hustému porostu. Teoreticky by měl být na prd. Armáda věkovitého dubu. Je hustej s tou. Je luxusní. Vy musíte trošku máknout, helejte se, vy musíte trošku máknout. A já si vás asi rozdělím takhle hodně blbě teda, ale úplně mi normálně krvácí srdíčko, že jste takhle hnusně rozdělení. Ale to se nedá nic dělat. Co pak to tady máme? Centigory. Zbystřili armádu tady na levém křídle. Z jejich pohledů. Tak se snaží trošku nějak formovat. Ale zkusíme udělat jednu věc. Zkusíme vjet tady. Už jakoby předem, že jo, což je samozřejmě trošku netaktický, ale zkus. A nebo, ty jo, víte, co by se mi líbilo. Máme se připlížit až tady na tu hranici toho lesa. A normálně všechno prostě, aby vyjelo z toho lesa. Čelní útok. Ne, uděláme tohle, protože když vyjedeme odsud, on, jak už to dělá teď, ty armády natočí tak, aby čelili tomuhle útoku. No a tady to zůstane odkrytý, to, ten bok, jo. Respektive ty záda, takže to nebude zas tak marný, ale to FPS tady je fakt mrtvý, tyhle. To FPS je tady úplně kaput! Co tady dorazilo? Centigoři, divocí jezdci. Divocí jezdci by mohli fakt vyjet divoce. Drakšmak. Taky. Naši letečtí střelci. Jestli z paseky pojedou s nima. Tak. Driády, hele, dopředu. Proč je to tak přeházený tady? Hele, draku špaku. Ne, jestli. Zautočíte na toho Cigora, protože ten se evidentně tady trošku pohnul. Au, mi útočí na moje orly, ty šmejde, nebo je střáby teda. Tak, střelci, no výborně, aspoň takhle. Au, nedočkavé bestie, nemůžete se trošku uklidnit. Co je vrhací? Ne. Dobrý. Máme tady střelce už? Můžeme jim dát menší salvu, aby okusili šípy lesních elfů. Zakusili hroty našich šípů. Něco letí. Hoši, střílíte úplně mimo! Upravte si mířidla! Tak, už lepší, hle. To už vypadá líp. Co jaký ty tříštivý, ne? Jsou to ty... Ne, to jsou zápalný. To vypadá docela hnusně teda. Graficky. Sakra. Se kocháme a... Normálně, no, ono to je sice hezký, jak je to takhle všechno. Všechno v lese a máme takovou jakože výhodu trochu. Ale jakože asi úplně ne, ale. Ale zkusíme draka šmaka poslat na tyhle ty šmejdy. Zkusíme s tímhle zajet na ně. Palte. Udržujte distanční režim. Tak. Tak. Zautočíme na tohle. Střelci se postaví sem. A ono to ne... Dá se to teďka takhle otočit? No, nedá.
člověk musí vzít takhle prostě postupně, což je úplně nesmysl. Dobře, dobře, dobře. Kde co tady máme? Ještě tady máme střelce. Pojďte se sem postavit takhle, pánové. Hezky, hezky, ať na vás vidím. Tak, hele, počkej, kdo, co, tady. Kde seš? Tady seš. Pojď. Pojď dopředu. Pojď se, neboj se, hele, neboj se, ono se ti nic nestane, bestie jsou neškodný. Tak, ne, tak. Kde máme naše hrdiny? Jdeme na to, Otyody, ty jsi k ničemu, protože... Hele, ty bys mohla použít tohle. Tak, co, trefíme se. Prázd go, boom ho, pic ho. To asi selhalo to kouzlo, že? Kde mají hrdinu? Běž na Ulruka. Pal. Tak. No, samozřejmě opět nedočkavost bestí se projevila, že? A překazila mi mé plány útoků. Kde seš? Pojď, čaroděj. Čaroděj, koloděj, krev země. Jo, to počkej, jo, to je zdravý. Ježíš, já jsem vůl, já myslím, že to je exploze. Jo, on je taky, on je větevnice, aha, tak to jo. Tak pojď, explozi sem. Sakra, já myslím, že mám toho. Tady je, aha, není nějak divně přesunutej. Tak, sem. No, vy, hoši, kdo to je? Divocí jezdci, zpět, ústup. Jo, tohle je strašně nepřehledný. Nechci už bitvy v tom lese. Strašně nepřehledný. Ach jo. Zastavte je. Co je tady tyhle střelci? Dodan. Kde máme toho? On se tady zasek. Můžu mu dát, kde to máme? Rychlost, vitalita. Piš na toho jejich hrdinu. Kde je jejich hrdina? Tady někde. Kde je? Nebo je tady? Blbost. Daj tu v meč. Zkusíme poprvé. Tohle je fakt chaos. A úplně jako se mi to nelíbí teda. Tak, zautočte. Zautočte. Kdo vůbec nebojuje? Orlík. Hej. Sem. Na střelce zautoč. Tak. Draku. Pojď sem. Tady mají ještě regimenty plný. Kdo to schytal? Skojate? Střelci to schytali? Cože? Uh-huh. Mě by zajímalo jenom, kde je ten jejich hrdina. Jsem ho ztratil úplně. Kdo tady útočí? Divocí jezdci. Zautočte sem. Kde je drak? Wow. Tyhle, zpět? Sakra, oni se vůbec nestáhli. Kde je Dodan? Tady jsi Dodan. Šup. A ty jsi tady. Šup. Tak. Vrať se tam ještě na chvilku. Sem, vrať se. Tak nic. A už jsme jim asi zabili toho jejich hrdinu. Tyhle bitvy v lesích jako úplně nic, no, jednak jako ta hra úplně nestíhá, jakože padá na 25 FPS, to je opravdu krásný. Durtu si zase dělal, co chtěl.
Zabij tohle posledního Ungora orlíku. Chudák tady poslední. Ale zautoč na něj, kam letíš? Dáš nějaký efektivní obrat, ne? Jako otočku. Ne, on přistane tady na kopce, ale prostě za... Jo, on tady ještě jeden. Aha, tak, tak to jo. Tak. Jeden regiment v háji. Střelci tady nahánějí Cigora, to skoro nezranili. Dobrý, to má cenu, už nedohoníme nějak. Tohle bylo rozhodný vítězství, to nevím teda úplně, jestli to bylo rozhodný vítězství. Fakt, ty bitvy v takovémhle hustém lese, nechci už. Už ne, děkuju. Dobrý. OK, OK. OK. Dobře, toho jsme zabili. Musíme se pak vrátit na naše území, abychom se vyléčili. No ale naše území je úplně někde... My jsme ztratili tu provinci vlastně tímhle. Sakryš! Budu muset prvé zničit bestie. Než začnu nějakým způsobem obnovovat své državy. OK, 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 OK. Co tohle z toho? Přijmi z kořiště po bitvě. Dáme teda... Vylepšíme ještě armádu. Počkej, cože? Jo, Dodan má. Dodan. Tohle jsem těž jenom vylepšoval. Dorůstání. Co to je? Dobré proti průraznému poškození, doplně bojovníkům, bude fyzická odolnost. OK, způsob... Jo, hele, léčení. To se docela hodí. Se to musím naučit pořádně nějak používat. A krev země, uvadnutí, zbroj, velení. Hele, to není špatný. Krev země... Kouř a zrcadla. Rychlost. Máme uvadnutí, to se mi docela líbí. Tak, to je vše. Jak jsou na tom... jak je na tom Kavarok? Nám se zhoršou vztahy, ale chtějí... Schválně, ale zkusíme. Ne, odmítaj. No nic, ale tak hoši. Zkuste to takhle, no, když teda odmítáte. Tady mají dvě armády, tak půjdem na ně. Růst v provinciích ani nepotřebuju, příjmy ze všech budov, to se bude hodit víc, vzhledem k tomu, že jsme v mínusu. Sice není nějak jako dramaticky, ale... vidím ty bestie tady? Oni jsou zase ve skrytém táboře. Jsou asi ve skrytém táboře, co? Už se potřeboval trošku asi vyléčit, jenže až jako semhle se mi stahovat nechce. Nebo semhle, tady je taky jaký blbý. Tady držíme docela zajímavou pozici. Asi teda se hodíme do... Že bychom se uzdravili takhle? Aspoň nějak, že by? Přemýšlím přepadový, anebo tohle postavení, no. Necháme to takhle. Tak. Dobrý, tady nic není. Jdeme dál. Spíš by mě zajímalo, jestli se dají nějak jakoby odhalovat ty bestie. Necháme ho tady, ať vidíme, co dělají, jak se pohybujou. Jak jsme na tom teda s doplňováním? Ty divocí, jestli se budou doplňovat pomalu, to jsme trošku
jsem trošku nevychytal teda, tak jo, tak dáme dál. Jo, ten zbyteček, který tudy má, ty jdou na jezdecké síně, to mi nevadí, no zbyteček, tam jsou, tam je ještě plná armáda, počkej, tohle je plná armáda, nebo tamto? Tohle je plná armáda, ale trošku podsuchaná, tady je jedna plná, ale tu jsem neviděl. Okej. Okay. Počkej, kdo má tady, kdo tady má, ne? Tady Otiody má. Ok, Otiody. Ty ještě něco máš, to by ještě můžu dávat nějaký body. Už jenom špehovi, co? Tak jo, tak jo. Tak, no. To se doplnilo jakž tak. No, to je blbý tohle. Když se přesuneme, tak se nepřesuneme. Ani tou podzemní stezkou se nepřesuneme natolik, abychom překvapili tuhle armádu. Nebo průchod skrz kořeny světa. To tímhle pochodovým se teda přesuneme rychlejc. Že bychom se přesunuli na... Tady jsou armády, že jo? Tady je jedna armáda velká a naše armáda velká, takže tohle nám tady si myslím za stolik nehrozí. Tady nic není nahoře, tady mají volné pole působnosti. A úplně mě jako neláká ta představa toho, že tam budou bez jakéhokoliv odporu řádit ty bestie. Takže si myslím, že bychom se tam mohli přesunout. To je 22, to je nic. Pojďme sem se podívat na ně, jak to tam vypadá. Dobrý, no. To je asi vše. Kavarok už je zase na třetím místě a už zase nechce. Sakra, on musí být tak na nějakým 8., 9., 10. místě, aby chtěl. To není dobrý, ale to není dobrý. Zautočte na tuhle armádu. Tak. Bestie doverbovali. Dělají nájezd. Co chceš, baston? Přístup pro vojenské jednotky. Proč ne? Dobře. Ti vytáhli. Ti vytáhli, ale kam vytáhli? Kde jsou? To budu se zase obejít s tím celý tady asi. Ne. Žádný spojování se. Zase nevím, kde jsou parchanti. Jaká je obrana u dubu? Aby tam neproklouzli šmejdi. Že bych přesunul Oriona do dubu? Možná ještě brzo. Já. Prohráli, dobře, tohle se stahuje. Ale zase nevidím, že jo? Ne, vidím je. Že bychom měli snídaní dneska. Tady si bestie vymlátili zuby na těch síních. Tam není moc velká zase ta posádka. Já mám ten pocit, že tam není skrytá armáda, helejte se totiž. Tak. Mi neříkej, že bude přesně z dosahu.
Nebude. Ale to už dneska, helejte, se nehrajem. To by bylo strašně dlouhý. A já to chci trochu urychlit. Navíc je to poměrně jasná bitva. Asi dost možná... Ne, dobrý, ty se už... Dívat si, jestli se to... Jak vypadá hlavně mapa? To bude hvost zase obrovský. No, ne, to nepřipadá. Tohle nepřipadá v úvahu, abych hrál. To trpí úplně... To FPS, já to natáčím na 60 FPS a jede to v nějakých 25-30, tak to budu rád, když se to video nebude sekat brutálně. Takže automatika. Úplně easy peasy, jenom 50 ztrát, krása. Budeme muset dorazit, vůbec nevím, kam zmizel. OK, tak, straslete, co to je? Nabodnutí na větev, průrazné zranění pro stromovce, ochranné kouzlo pro stromovce, vytí lesa, volání vozdu, útok zblízka, sám ovlivňuje spojenecké jednotky. Všudy přítomné rychlost, hele, to potřebuju. Počkej, a mám já rychlost u toho vůbec? Mě říkají, že nemám rychlost u důd, mám, proto. No proto jsem se lekl. Tak, dobře. A je další armáda bestí. To ale asi nedáme, protože tam je zase ten... Jak se tomu nadává? Brod plbej. No. Víte, co můžeme udělat? My můžeme se tvářit... Ale počkej, to možná dáme. No jo, ale to bychom museli dávat pouze se strasletem. No, nemuseli teoreticky. Můžeme pochodově k němu. A straslet to vybojuje víceméně. Normálně. Zase stáhne, no. Nevadí. Nevadí, necháme to takhle. Já potřebuji ale dorazit vždycky tu armádu a ne ji nechat utíct. To je pak k ničemu úplně. To byla chyba. On mi tě nesežral. Dobrý. Útok povede teda straslet, ať taky občas vede útok. Tak, automatika. Jasně, dobře, zkušenosti máme nějaké zase. Jak říkám, tohle je prostě už teďka tak... Tak neskutečně rutinní... A... Kde to je? A úplně... Můžeme takhle. Tak... obří orel. Dodan bude mít obří orel. Tyjo, dáme jí obří orla. Ještě někdo? Ne, teďka. Dáme jí obřího orla. Má ho už rovnou? Automaticky, jasně, má automaticky. Možná bychom mohli dát nějaké ještě věci. Tady máš základní zbroj, hele, magická ochrana, fyzická odolnost vůči magii. Já bych chtěl jako něco s magickýma rezervama, nebo něco jako... Ne, odolnost vůči magii, to je jedno, tak dám třeba tohle. Ruční zbraň, průrazné zranění, schopnost meče, meč proti hrdinům, síla útoku poleptáním, OK. Zkáza válečníkova. Zkáza válečníkova, aby nebylo špatný, vzhledem k tomu, že kdyby na ní někdo útočil, tak má minus 6% zranění zbraní, no. Dáme tohle, proč ne? Talisman, nemáme žádný kouzelný předmět, máme lektvar rychlosti. To úplně nepotřebuje. Odolnost vůči zranění, to beru. Tady... Žádný praporce, nic, OK, dobrý. Tak. Toť vše.
Tady se Bestie furt snaží, Kavarok je myslím, že dostane, jak je na tom se silou, šestej. Chcete? Nechcete. Chcete? A že by jste si vzali peníze třeba ještě? Což je taky takový paradoxní, že já jim dám peníze, aby se stali součástí mé říše a ty peníze já pak nemám, že jo? Jako what the fuck? Tam, jako, nevím, myslím, že by po té konfederaci člověk měl dostat ty peníze, co měla ta frakce, že jo, to je jenom logický. Tak jo, nechtěj, ty fakt musí být slabý, aby chtěli, tohle, takhle to nejde, no. Bestie je dostali zase přes prsty. Tady to bude horší, že my tady budeme moci se pohybovat pouze podzemní stezkou vzhledem k té nákaze, která tady je. Která dosahuje 69%, což není vůbec málo. Já vím, že zašel někam sem, ale on bude ve skrytém táboře samozřejmě. Potřebujeme se léčit nějak zásadně úplně ne. Ale tady to vůbec neukazuje, že bychom měli být zranění a... Jo, protože Durtu není vlastně, že jo? No jasně, na Durtu to nepůsobí. Hleďte se, my můžeme obnovit naše sídlo zde. Pomocí Strasleta. 620, to bude drahý. To bude bolet. Provincie je naše. Tak, usadíme se. A budeme to bránit. Ty bláho, to bude zase drahý, než to vybudujeme. To bude zase drahý, než to vybudujeme. Tady nákaza velká, 36% už, to není dobrý. Jak se jí zbavit? No možná nějakým nasazením něčeho. Tam má, někdo má nějaký vlastní, nemá... Počkej, nemáš ty nasadit hrdinu, modifikuje veřejný pořádek, to není dobrý. Nemůžeme použít někoho... Můžeme asi určitě, někde to tam je, ale teďka se na to koukat nebudu, protože teďka už akorát tak ukončíme epizodu. A kouknu se na to někdy příště, jestli vůbec teda. Musíme zabrat nějaký sídla, musíme zabrat Quenelles. Nevím, jestli budu zabírat všechny ty malý šmejdský osady, uvidíme. On to vždycky sežere strašně velkou armádu, takže úplně si nejsem jistý jako ne. Jestli, no protože z konfederace dostaneme kolik? 6? Hele, on už je 8, what the hell? Jo, potom... Konečně! Po kolika kolech? Jsem říkal 8. Plus 10 tisíc! Ha! Minus 7 jantar. Fuck. Ha! On má samý jantarový jednotky, ty vole. Proč kupuješ samý jantarový jednotky? Ale ti trošku přeorganizuju armádu, chlapče. Kde máš zbytek armády? On nemá žádnou armádu. Jo, on nemá žádnou armádu, helejte se. A to je jenom 5, ale. Jde jako zbytek. Čekej, tady je někde nějaký výpis, ne? Síly. Tak, Durtu, jasně dodán, Orion, Straslet, jasně, Stradhod. To je tady. Arlas je tady, dobře. Edrals Equosu, to seš ty. Ikirin. Hele, já tady mám ještě Ikirina, ty. Haha, zapomněl. Stradhod, ty jsi tady a to je všechno. Takže fakt jenom tahle jeden tenhle zbyteček mu zůstal. To je teda hezký. No. A... Trnité sestry. Jestli, to jsou všechno dobrý ty, ale já potřebuju ten jantar.
Jak to, že mám tak málo jantaru? Jsem měl plus 3 a najednou mám minus 7. Co tam bylo? Já jsem myslel, že mám získat 6 jantaru ještě. Tímhle. Takhle to vypadá, že jako jsem spíš ztratil. Jsem si to měl pořádně přečíst asi, co? Asi jsem si to měl pořádně přečíst. Proč to ale nemůžu verbovat? Jednotku nelze naverbovat. Je zapotřebí další budova. Jezdecké síně. Co to je za provincii? Tady váleční tanečníci. A já můžu verbovat. Protože to je jantar. Aha. What the hell? Oni jsou jantar? Jo, stojí. Jsem si teda nikdy nevšiml. Okej, okay, no tak budeme muset zajet asi k nám, hele. Budeme asi muset zajet k nám a ukázat ti, jak se to jako dělá. Hele, ty vína... Ty obchoduješ s někým, če obchodovali jsme, už s někým neobchodujeme, protože už není s kým obchodovat. Ale obchodujeme s Pavaronem ještě teda. No, to je 467. Já myslím, že tady ty vína můžeme zbourat, jako. To je úplně k ničemu a postavit tam třeba něco jiného. Dobrý, hele, to uděláme někdy jindy. Konečně se nám podařilo vytvořit konfederaci, to je krása. Splnil se mi sen, ovládl jsem půlku mapy skoro. A jo, takže tak. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, ze Let's Play za lesní elfy a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.